V následujícím obchodním týdnu nás čeká pokračující výsledková sezóna. Reportuje řada významných firem, například mezi technologickými firmami Apple, Microsoft, Facebook. Z dalších firem bych zmínil Boeing, McDonald's, General Motors, Ford, Halliburton a řada dalších. Výsledková sezóna do této chvíle jde poměrně uspokojivě a akciové trhy reagovaly růsty na reportované výsledky firem, které to mají již za sebou. Pozitivní efekt z výsledkové sezóny přebíjí současná událost v podobě sestřelení malajsijského Boeingu. To akciové trhy poměrně vyděsilo, takže reagovali poklesem. Riziko vyplývající z podobných událostí je tedy na trhu zřejmější. Nejspíš i v následujícím týdnu bude zvýšená nervozita. Je to patrné například i na pohybu zlata nebo ostatních drahých kovů. Byla tam pozitivní reakce. Dá se říct, že pokud by podobné incidenty pokračovaly, tak bude výsledková sezóna držena v pozadí a akciové trhy tady se budou soustředit na tyto geopolitické události. V neposlední řadě bude pro akciové trhy důležité i jaká budou reportovaná makročísla. V tom nejbližším týdnu to bude zejména o spotřebitelské důvěře v eurozóně, inflačních datech v Německu, datech z trhu nemovitostí v Americe a samozřejmě i pravidelné týdenní žádosti o podporu v nezaměstnanosti z amerického trhu práce.